Ahoj, děti! Pokud máte před sebou Matýskou matematiku, tak si prosím otevřete na straně nadepsané dvě prázdná hvězdíčka. Nahoře vidím Matýska držet kartu. Co je na té kartě? Dvě stejně dlouhé čárky, vodorovné. Co to znamená v matematice? No to bychom se tady mohli dozvědět. Tak pojďme se podívat na první cvičení přečteme si zadání, to se dá přečíst různým způsobem, tak jak jste to přečetli vy. Vyprávěj, povídej, tak o čem budeme vyprávět nebo povídat. O třídě, kde jsou děti a co je tady asi důležitého pro nás. Ty děti drží nějaké školní potřeby. Tenhle ten drží jeden sešit, dívka také drží jeden sešit a ve vedlejší lavici, Mají oba dva pastelky a tenhle má dvě pastelky a on má také dvě pastelky. Hm, vždycky v té lavici mají stejný počet uh, té uh, školní pomůcky. Tady sešitu a tady pastele. Hm? No a k čemu nám to bude dobré tohleto? Uvidíme. Podíváme se hnedka do druhého cvičení. Tak, znova zadání. Dovedete to pře přečíst? to zadání. Už jsme to jednou četli před Tak to zkuste. Tak ještě jednou. Já přečti a utvoř otázky a odpovědi. Tak jdeme číst. Tady jsou věty. Chlapec má jeden sešit, dívka má jeden sešit. Utvořte otázky. Tak otázku, jako otázku? Já bych si tady mohl položit. Jo, před nedávnem jsme dělali podobné cvičení, že jo? A tam jsme si říkali, kdo má více. Tak dobře, tak to zkusíme s touhletou otázkou. Kdo má více? No, ten má jeden sešit, ta má taky jeden sešit. Oni mají stejně, že jo? Ne, nikdo nemá víc. No jo? A v tom případě já začínám chápat tohleto znamenko. Tady jsou ty dvě čárky stejně dlouhé. Tady mají stále stejně velkou mezeru. Takže tohle znamenko znamená, že mají ty děti, obě dvě děti mají stejně. A my ho v matematice nebudeme číst stejně, ale rovná se. Jedna rovná se jedné. Takže kdo má více? Nikdo. Obě děti mají stejně. A to byla odpověď. Takže půjdeme dál. Dívka má dvě tušky, chlapec má dvě tušky. Otázka, kdo má více? Dvě tušky, dvě tušky. Mají stejně, takže doplníme. Dvě rovná se dvě, odpověď nikdo nemá víc. Obě dvě děti mají stejný počet tužek. Takže co jsme se naučili? Naučili jsme se číst toto znaménko rovná se, no a víme, že ho použijeme tehdy, když je něčeho stejně.